Ahoj, vítejte ve středisku Cerro Castor v Ushuaia v Argentíně. Ushuaia je nejjižnější město na světě. Jsme na jižní polokouli, jezdíme sem proto, že tady je zima, nebo teď tady je začínající jaro. Jsou tady zimní podmínky pro trénink. Absolvujeme tady už třetí týden, předtím jsme byli 2 týdny v La Parvě v Chile. Za pár dnů letíme domů, už se všichni hrozně těšíme, přece jenom 5 týdnů z domova je dlouhá doba, ale vždycky to tady stojí za to, je tady skvělý trénink, vyšlo nám úžasně počasí, vlastně každý den, co jsme byli na lyžích, tak jsme měli výborný trénink. Ushuaia jako taková, je to klasické městečko, překvapilo mě, ale je pravda, že to je celkem normální pro jižní státy, že je velmi špinavá, ty lidi nemají úplně vztah hezký k té přírodě, takže všude spoustu odpadků, spoustu špíny, prachu, ale co jsem slyšela, tak třeba před 10 lety, když jsem ty týmy začaly jezdit, bylo to ještě mnohem horší, takže je fajn, že to aspoň se zlepšuje, protože teď to je mnohem lepší. Ty dny jsou si tady hodně podobný, ráno vyrážíme kolem 7 z hotelu, je to zhruba půl hodinky z města Ushuaia sem do střediska a celé dopoledne trénujeme, zvládneme mezi 6 až 10 jízdami a kolem poledne potom se tady najíme a vracíme se zpátky, máme krátkou pauzu nebo 2hodinovou pauzu a po obědě jdeme odpolední kondiční trénink, před večeří video z tréninku, co se odehrálo ten den, řešíme, co bylo dobře, co se zlepšilo, na čem budeme pracovat další den, večeře a kolem 10 už jdu spát, abych druhý den byla zase fit. Tato dopoledne stihneme tu trať sjet mezi 6 až 10. Dáme 6 až 10 kol, předtím je nějaký na rozjetí pár volných jízd a potom, když mám ještě energii a chuť, tak si po tréninku dám pár volných jízd. Ono se to může zdát, že to není zas až tolik, ty kola mají slalom kolem 50 vteřin, obří slalom minuta až minuta 5. Ale on je to velmi náročný a komplexní pohyb, takže mezi každou jízdou je potřeba si dát nějakou pauzu, znovu se zkoncentrovat a znovu vlastně odvést během té jízdy maximum. A na ten trénink není tolik času, takže je potřeba opravdu se hodně zkoncentrovat a myslet si na to, na čem zrovna pracuju. Takže to těch 6 až 10 jízd, což potom čistýho času je zhruba 10 minut. Jsme tady v kompletní složení mého týmu, což je můj trenér Klaus Marhofer, servisman Gerald Stecker a fyzioterapeutka Lucie Sluková. Jsem moc ráda, že je tady mám a že vlastně to složení zůstalo stejné jako v loňském roce. Už se známe, jsme na sebe mnohem víc zvyklí. V loni jsme vlastně tady zhruba před rokem absolvovali vlastně poprvé v téhle čtveřici naše první soustředění na lyžích a když se na to vzpomenu, tak opravdu jsme se poznávali, oťukávali a teď už to všechno běží a myslím, že to běží výborně. Ponorka musím říct, že zatím ne, občas už plácáme takový blbosti. A jednak jsme si vždycky děláme legraci, když jsme byli v La Parvě před 14 dny, tak tam jsme byli vlastně skoro 4000 metrů nad mořem, tak si vždycky děláme legraci, že máme už málo kyslíku, když začneme plácat nesmysly, ale musím říct, že na to, že jsme opravdu spolu hodně a je to malý tým, jsme vlastně jenom 4 lidi dohromady, strávíme spolu strašně moc času, tak ponorka zatím ne. Já myslím, že určitě nějakých 250 dnů budeme z roku pryč. Tak se pak občas snažím přivést aspoň nějakou drobnost cest, tak tady právě vybírám hezky nějaký mušle. By bylo něco jako na památku a v tom určitě energie a třeba i nějaký kameny občas, když se nám podaří najít hezký, tak přivezu domů. Cíle do sezóny jsou samozřejmě pro mě jasný, ale visej teďka trošku v pozadí, soustředím se na trénink, přece jenom je to první kemp na lyžích, máme za sebou prvních 25 dnů a toho času pro trénink je před námi ještě hodně. První závody jsou na konci října, za začátku listopadu. A teď se soustředíme hlavně na ten trénink a na tyto první závody. Ony i ty výsledky na olympiádě se budou odvíjet od toho, jak budu závodit do té olympiády, což jsou ještě 3 měsíce, celý listopad, prosinec, leden. Takže se snažím nemoc myšlenkami ubíhat na té olympijské hry, ale soustředit se na to, co je teď.